20 let oslavil klub důchodců Strávníků. Na výročí se seniori sešli v Otrokovické besedě, kde pro ně byl připraven kulturní program. Na Trávníkách v Otrokovicích skutečně existuje klub, který trvá už 20 let. Schází se tady lidé z Otrokovic, nejenom z Otrokovic, máme dokonce členy i z Malenovic a z baťovské části. No a je nám mezi sebou dobře. Připravujeme pořady, programy, které se líbí všem, jako, nebo si mohou vybrat, na co se jim bude hodit, na to přijdou nebo nepřijdou, to už je jejich věc. No a tak vlastně vegetujeme, jezdíme na společné dovolené, máme zdravotnické, historické, cestovatelské přednášky, prostě jsou tam ochutnávky, to prostě, a tak utíká rok za rokem a 20 let se nazbíralo. Tak jsem byl dnes pozván na 20. klubu seniorů v Otrokovických Trávníkách. 20. je zase to vlastně takové výročí, kohlednutí, a řeknu, byl jsem tam velice rád celou dobu, protože tam mám pocit, že se setkali lidi, kteří si mají co říct a že si v podstatě se spolu žijí v tom klubu a setkávají se a mají spoustu akcí v průběhu toho roku, takže já jsem jim moc poděkoval za to, že to umí, že také se setkávají s naší mládeží, s dětmi a mají konkrétní vztahy osobní, takže je to takové propojení dětí s našimi seniory v našem městě. Takže říkám, jsem moc rád, že jsem tam byl a moc jim přeju prostě do dalších 20 let plno elánu, který oni mají, a hlavně hodně, hodně zdraví, které nutně potřebují. Souboj základních škol z celého regionu ve florbale připravila základní škola Mánesova. Vánoční turnaj se uskutečnil tradičně v tamní tělocvičně. Už se stalo tradicí, že vždycky v tom předvánočním svátečním čase se na základní škole Mánesova odehrává vánoční florbalový turnaj. Dříve to byl mikulášský florbalový turnaj, ale protože se to blíží více k Vánocům, tak jsme to nazvali vánočním turnajem. Je to už letos 13. ročník a účastní se ho všechny základní školy z mikroregionu Otrokovicko. Máme tento turnaj rozehraný ve dvou kategoriích, je to pro první až třetí třídu a pro čtvrtou až pátou třídu. Turnaje se zúčastňují všechna družstva základních škol tady toho našeho mikroregionu.
Po týdenní přestávce se v městské hale uskutečnil další atletický meeting. Tentokrát se utkali starší žáci z celé Moravy. Organizátoři připravili tradičně kvalitní závody a nechyběly ani odměny pro úspěšné závodníky. Máme tady již oproti přípravkám atletické disciplíny, běhá se sprint na 40 jardů, skáče se skok daleky a bude hod míčkem. Závodíme celkem ve 4 kategoriích, dívky, hoši, a máme tady zhruba 100 účastníků, opět z celého Zlínského kraje a Kopřivnice navíc k tomu. Takže závody jsou velice kvalitně obsazené a očekáváme výborné výkony, zejména v kategorii mladších žaček a mladších žáků. Nejlepší závodníci z minulého týdne, kteří při Mikulajské hale přípravek, zejména ročníku 2004, se prosadili na stupně vítězů, tak dostali šanci startovat dneska mezi starší kategorii, aby si už ošahali to, co je čeká od nového roku. Máme tady zhruba 15 takových dětí, nejen ze Sluníčka od Trkovice, ale taky z Kopřivnice a Valašského Meziříčí. Uvidíme, jestli se dokážu už prosadit mezi staršíma. Tam závodí o 3 roky starší děti s něma v kategorii, takže to bude mě náročné, ale jako, aby věděli, že nejsou jenom takovými hvězdami ve své kategorii, tak dostali tu šanci startovat se staršíma. Odbor dopravy na Otrokovickém městském úřadě hlásí, že už se skutečně blíží konec možnosti výměny starých řidičských průkazů. Do konce roku jich zbývá ještě na 900 a to už není v silách úředníků zvládnout. Přitom radnice na povinnou výměnu upozorňovala už od ledna. 31.12. tohoto roku nám končí platnost určitých typů řidičských průkazů, a to řidičských průkazů, které vlastně byly vydány do 30. dubna 2004. Ta výměna je bezplatná, takže lidé můžou chodit ještě do konce tohoto roku na povinnou výměnu. Nový řidičský průkaz lidé obdrží do 20 dnů, pokud nevyužijí zkrácené doby, která je 5 dnů. Pokud využijí této zkrácené doby, pak se bavíme o správním poplatku 500 korun, pokud budou trvat na 20 dnech, což dneska už bude celkem ošemetné, aby stihli a měli to ještě před začátkem nového roku, tak je to ta výměna zdarma, jak už jsem řekla. Zbývá nám vyměnit cca 900 řidičských průkazů. Z první etapy nebo z předchozí etapy ještě zůstává nevyměněno 250 řidičských průkazů. Pokud bude řidič přistížen s neplatným řidičským průkazem, hrozí mu samozřejmě na místě bloková pokuta nebo potom ve správním řízení. Pokud přijde řidič s neplatným průkazem po 1.1.2014 k nám na úřad, tak už ta výměna bude spoplatněná, a to částkou 50 korun, a je možné, že odejde taky s menší blokovou pokutou.